Ona u mladej nepřekáže. Co teď dělají osobo? Osobo? Já tady uklízím ten váš čurbes. A když tak Máry. Černá Máry, holka plná páry, moderní služka pro všechno. Hele, nechcela by uklízet krom toho pódium třeba ty diváky? Podívej se na ně. Oni si zaplatili a nejsou uklizený. No jo, furt. Ale kdybych viděla, jaká to bude těžká práce, tak bych teda zůstala za hradbama. Jenomže já jsem chtěla do Prahy, no. Tady holka nemusí skoro nic dělat a může si namlouvat pána v cylindru, no. No taky jsem měla hnedka práci, co se... Sloužila jsem za pětku, prala, myla jsem, potičko, nosila jsem nůši. Všechno by to šlo. Až na tu nůši. Já jsem musela chodit přímo přes příkopy, kde je nejvíc pánů v cylindrech. Já jsem se vám tak styděla. Já jsem z toho byla úplně celá ochrot. Já bych byla nejradši s tou nůší sekla. A tak jsem sekla s tou prací. A našla jsem si jinou. U obchodníka. To byla jiná familie. Tam starý pán, mladý pán, prostřední pán. No, paninka ta byla víc v lázních než doma, díky bohu. No, já jsem byla samá ryškerence a tak se ze mě stala. Comtes Agnes z malé strany. Hele, Comtes Agnes, co bude s tím uklidem? Taky jsme si nedomluvili ještě za co. Tak podívej. Za prvé, nejmíň patnáct zlatých denně, no ono to i tak není nic moc. Potom potřebuju kruce ficku, ta bude umývat nádobí. Taky potřebuju takový to amerikánský koště, co mete samo, a prach, ten bude vycucávat taková ta automatická mašina se šlouchem do ulice. No. O půl devátý v neděli, o půl osmý můžu stávat i jiný den. Pak potřebuju tak hodinku a půl na to, abych se ošatila, učesala. No pak taky je potřeba se pořádně najíst, takže ve 12 hodin pořádná pauza na oběd. A když se člověk dobře nají, tak se taky potřebuje trochu vyspat, takže další hodinka. Ve 3 to chci kafička a v 6 padla. No to aby taky mohla jít na nějakou procházku nebo na rande s vojákem, že jo, to není jenom tak. No a v 9 maximálně v 10 spát. Hele, osobolína, co s tím úklidem prostě bude? Nezlobte se na mě, ale na mě se tady teda nebude vůbec zvyšovat hlas. Se mnou se tady jedná jak s máslem, nebo aspoň by se mělo. A jestli ne. Au. Nejvíc milost paní žere to, když si mě milost pán všíma. A co pak já za to můžu, že nejsem žádná vizuna jako ona. Já nemám žádný umělý zuby ani vycpanej drdo. Všecko máme. Koukno. 2 až 3 sukně. Žádná díra na pančochách a vnady. Vnad já mám, že bych je mohla rozdávat. Chlapi! Když jsem přišla do Prahy, tu jsem byla snob. Mužkej na mě promluvit, hned jsem byla trop. Sloužila jsem za pětku, prala, mila jsem. Dneska ale už jsem šik, ano, dáma jsem. Jsem pro všechny známá služka Máry, holka jak ostříč, vždycky plná páry. Zná kanoníry, ostranostní brány, co umějí dávat, jak se patří rány. Já s nima všecky prodělala bály, i na chodin, kde se šlapák válí. Černá Máry, kterou do služby vozejí kočáry, prsteny, šaty, hlavou sférem mám, v neděli novo dám, rád ji znám. Každé paní hned se ptám, když mám službu vzít, jestli šamstra v kuchyni večer můžu mít, kolikrát mám stejně aut, dokdy můžu spát. Šonko může dát, pak jestli več.
posteli jsou lidrátěný matrace. Do šestí nejdýl, že smí trvat práce, pak že smí venku do desíti stát. A moc li za to všecko budu brát. Já jsem ta známá služka černá máry, kterou do služby vozejí kočáry.